Tak všichni vědí, že když se někdo stane eurokomisařem, tak se vlastně odstřihává linka mezi jím a tím státem, který ho tam vyslal. On má zakázáno hájit zájmy toho daného státu, takže takzvaný eurokomisař za Českou republiku vlastně nebude za Českou republiku, nesmí za ní kopat a de facto přísahá věrnost Evropské komisi. Celu zastupuje zájmy a má zastupovat zájmy samozřejmě českých firm, českých zájmů a já si naopak myslím, že pan Telička je velice dobrý kandidát a nechme to na tě frakce, uvidíme. Já si myslím, že předtím a dopředu. Takže slibujete, že bude zastupovat v teď, komisi zájmy českých ano, teď firm. Pánové, ale pane opoziční... Mach, jako ta Evropská komise funguje nějak oficiálně a nějak neoficiálně. A časem to zjistíte, jak to funguje. Takže něco se říká a něco se dělá. Snad vás teď neslyší v Bruselu. Prosím? Snad vás teď neslyší v Bruselu. Ale nech mě slyší, já s tím nemám problém. Tak, ano.